Takže čus, vítám tě u dalšího videa. Dneska to bude skuterček a mám tady vlastně s sebou i kolebešku, že abych vám něco mohl na ní ukázat, teda jak říkám skuterček. Psali jste si o skuterček už v pár videí, takže dneska to tady máte. Hned ze začátku hrozně moc vám děkuju za 1000 odběratelů. 1000 z vás zmáčklo tlačítko odebírat. Projížděl jsem YouTube statistiky a přišel jsem na to, že většina z vás, co se dívá na mý videa, nemá ještě odběr. Moc vás prosím, ten, co se na to teď dívá, jděte dolů, zmáčkněte odběr, ať neprošvihnete další video v budoucnosti. Vím, že tohle jako speciál není úplně, nebo takhle, tohle nemůžu říct, že je úplně speciál, ale zase na druhou stranu, skuterček, já takovýhle videa netočím, tak máte něco takového prostě, jako za 1000 subs. A ještě jedno díky moc. A taky bych chtěl říct, teď už se blíží zima, už je dneska 10. prosince, víte, že mám na sobě bundu a furt je mi docela zima, takže to znamená jedno a to, že já ani Vašek už nebudem, Vašek nevím, jak to má, ale určitě to má stejně, nebudem vydávat tak často videa, protože vlastně venku je zima, není moc co natáčet, prostě nebudeme moc natáčet koloběžky, protože venku je zima, jelikož je venku zima, tak nám se blbě jezdí a prostě tak. Možná uvidíte nějaký videa, jak jedeme na nějaký trip, třeba do Plzně fotit nebo něco takového, ale tak. Na jaře se budeme vydávat bomby a můžete se těšit, jdeme na video. Tak jo, začneme kolečkama. Kolečka už mám asi tak tři měsíce, ano. Natáčel jsem na ně unboxing, takže jestli je chcete vidět pořádně zblízka a všechno o nich, tak se jděte podívat na video, máte ho tady nebo tady nahoře a v popisku ho máte taky. Najdete ho u mě na kanále. Jsou to kolečka Blunt a mám pocit, že zatím drží docela dobře, nestěžuju si na ně a na to, jak jezdím dost, tak mám pocit, že docela drží, vím, že drží. Tak jako desku mám Etik Linborn V2, tu desku už mám strašně dlouho, přes 3 roky už ji mám, přestal jsem na ní jezdit z nějakého důvodu, koupil jsem si MFXku jsem měl tak rok, a MFXu jsem tady ten konec té desky uhnul nahoru, takže kolečka mi to ničilo, proto jsem šel zpátky na tuhle Linbornu a nevím, proč jsem z ní odešel, když to je hrozně mega dobrý. No a takže vlastně nemůžu si stěžovat, deska nejlepší, můžete si ji koupit, teď už mají V3, jsem koukal za nevím kolik, ale vím, že tohle stála 4055 korun. By the way, ty kolečka stály, mám pocit, takých 700 korun nebo 800, mezi 700 a 800 korun. SCSko mám Scoot SCSka, vždycky jsme u nich byli a neplánuju přestat. Chtěl bych už brzo přejít na objímku, protože je to lehčí a hodně lidem se s tím jezdí líp, takže bych to chtěl vyzkoušet aspoň jednou za život. Hlavový složení mám Etik, vždycky jsem byl u Etiku, vlastně ne, ze začátku jsem začínal ze Scoot a teďko mám Etik a Etik už mám docela dlouho, tohle je asi moje třetí, mám pocit třetí. A taky vydrží docela dlouho, furt se točí, neměl jsem s tím v životě problémy. Řidítka Etik Delta Gusty, už je mám přes rok, bude to asi 2 roky už to budou, rok a půl. A zatím, nestěžuju si, ty řidítka jsou hodně měkký, to musím jako uznat, co docela unechávám, že ty řidítka jsou fakt měkký. Hodíte s tím nebo něco a spadne vám to na obrubník, máte tady jakože dírku v těch řidítkách, prohnou se vám. Takže tak, ale ještě se mi nezlomil nic, jako nedávám úplný takový bomby, jo, ale zatím se mi prostě nezlomil a nic, takže jsem docela v pohodě. Jak si můžete všimnout, tak jsem si na to nalepil izolepu. Říkal jsem, ty vole, to bude v pohodě, sloupnu tu izolepu a barva pryč. Takže mám vlastně pobarvěno, že asi to je takže to asi zbrousím řídka a přebarvím je, asi zase na černo, nevím ještě. Gripy, jsou to Etiky a ty gripy, já jsem s ním spokojený, vydrží mi vždycky nějakou dobu, docela dobrou dobu a jezdí se mi s nima dobře. Má je Nikolas, mám pocit, a tomu se s nima taky jezdí dobře a Vašek je má na 100% a tomu se s nima jezdí taky dobře. Teda jezdilo a doufám, že pořád jezdí. Nevím, jestli plánuju přejít na jiný gripy, ale zatím to neplánuju. Zatím neplánuju přejít na jiný gripy a jestli budu přecházet na nový gripy, tak to určitě uvidíte v dalším videu. Já nevím přesně, jak to jsou ty průměry, ale mám pocit, že to je 31,5 nebo tak nějak prostě, což znamená, že potřebuju k tomu šim, protože tohle SCSko je na ty širší řidítka. Šim seženete už k tomu SCSku, takže kdyby se někdo ptal, už je to k tomu SCSku. Většinou to tak bývá teda. Ložiska jsou Blunt, ložiska ty už byly ke kolečku a to je asi všechno ke skuterček, protože je fakt kurva zima. Ah.
Tak já se hrozně omlouvám za to, že tady nejsou žádný záběry z toho, jak jsme jezdili nebo něco takového. A taky se omlouvám za to, že nejsou žádný close-up záběry. Někdy to natočím úplně znova a možná ještě s někým a bude to daleko lepší. Tentokrát začalo fakt potom sněžit, což jste mohli teďko, což tady teďko vidíte, a stálo to fakt za prd. Takže doufám, že jste si aspoň užili tenhle kousek videa a zatím čus.